Karel a Helena live. Poprvé na CD. Neopakovatelný zážitek ze zaplněné T-Mobile areny můžete vychutnat doma i vy. Největší živé hity Karla Gotta a Heleny Vondráčkové vydává Goya ve spolupráci s Universal Music za mediální podpory deníku Právo, společnosti Eclipse Print a rádia Impuls. Čas nabít nám. Chceš-li zapomeň, já vzpomínám. Pocit krásný, pocit bolavý, po každé mě znova zaplaví. Se vzpomínkou na těch večerů pár.